první prezident svobodnej, takže veskrze pozitivní samozřejmě. Já začnu brečet, ale jsem hrdá, že to byl náš prezident. Dnes jsou pro většinu lidí hlavním tématem Vánoce. Ovšem před 8 lety přišel český národ o jednu z největších osobností novodobé historie. 18. prosince 2011 zemřel Václav Havel, dramatik, politik a dizident, který stál v čele Občanského fóra. Pro republiku udělal hodně, ale já jsem ho vnímala jenom jako prezidenta. Pro mě osobně znamenal hrozně moc, že prostě postavit se za nějaké svoje hodnoty navzdory situaci a vůbec jeho vztah k pojmům pravda a láska je pro mě obdivuhodný. Cizinci, kteří k nám přijedou, tak znají vlastně 3 jména. Karel Gott, Švejk a Václav Havel. A byl to člověk, který nás velice dobře dovedl do Evropy. Jako vzpomínku na sametovou revoluci a na počest Václava Havla vypravil dopravní podnik města Prahy speciální tramvaj na historické lince 23. Zde na Václavském náměstí se lidé před 8 lety shromáždili, aby uctili památku Václava Havla. Od té doby se zde scházejí každý rok a připomínají si tuto smutnou událost. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Barbora Wolfová.